Konečně. Na modré nebe. Nebe. Nezměníme svět. Ne, ne. Může změnit sebe. Zlo to může. Zbavme se předsudků vůči druhým lidem. Věřím, že se dá proplout i s klidem. Koukněme společně na modré nebe. Nezměníme svět. Může změnit sebe. Zbavme se předsudků vůči druhým lidem. Věřím, že se dá proplout i s klidem. Děkuju všem, těm, kteří běží se žlutou stužkou, a těm, kteří věří, že tenhle ten závod snad něco změní, že dá člověk. Tak dneska nás tady bylo 552 běžců, což je úplně super. První ročník 32, čtvrtý ročník 552. Vězeňská služba, probační mediační služba, soudci, biznis lidi, vězni, bývalí vězni, nevládky, prostě úplně super akce. Všem chci hrozně poděkovat a doufám, že se můžeme těšit na 2025. ročník a to bude ještě větší pecka. A užívat si svobody, každý má přece na druhou šanci nárok. Dobrý den, The Kujo Yellow Ribbon, největší skupina, 550 lidí. Děkuji moc krát, protože dneska, já myslím, je explóze radosti. A chtěl bych popřát Rubikonu a běhu se žlutou stužkou do roku 2020, kde bude jubilejní ročník. Aby to bylo trošičku víc vidět. Proto já se snažím, aby to bylo trošičku víc vidět, že já jsem vidět. No a zkusím jako strhnout ostatní. Věřím, že zvládneme životní zvon. Problémy přejdeme, jak Cezar Rubikon. Stačí se svých šancí chopit. Rubikon zdolat, ne se v něm topit. Probační, mediační a podaný ruce. Spolky, který dávají naději věznům v republice. Běžet za správnou věc, svobodu a šanci. Dostat dobrou práci těm, kterým se říká psanci. Řekni, kolik lidí se do vězení vrací. Po propuštění páchají, až nedostanou práci. Pak začnou krást a tomu brát drogy. Není to hobby, je to doba plná zloby. 55% firem v této republice.